Jsem Charlie Vocňová. Dneska mám 18. narozeniny. Je ten brouk na prodej? Je tvůj, děvče. Všechno nejlepší. Pane Bože, co jsi zač? Letos o Vánocích. Takže vůbec nevíš, kde se tu vzal? Netuším. Páni. Je to takhle. Lidi se často chovají strašně k tomu, čemu nerozumí. Jediný, komu se můžeš ukázat, jsem já. To je dobrý. V pohodě, stačí. Na naší planetě zuří válka. Pokud toho zločince nenajdeme, ta válka se přenese i k vám. Máš někoho, kdo by ti pomohl? Nějakou rodinu? To jako mě? Každý hrdina nějak začíná. Zvolávají armádu. Sám jsem viděl, jací opravdu jsou. Bumblebee je jediná možnost, jak skončit tu válku. Musíš ochránit zemi a její lid. Zničte ho! Bráni se mi! Tohle je může zastavit. Jsem s tebou. Neopustím tě. Bože, to je konec. V kinech od 27. prosince.